nového videa a dneska je to takový můj nejoblíbenější druh videa, a to přestav versus realita. Vánoce a zima se k tomuhle tématu nebo druhu videa úplně nabízí, takže já jsem si to zpracování užila a doufám, že se budete bavit, takže jdeme na to. Konečně nasněžilo, tak tomu říkám pravá zima. I'm singing in the rain, yeah, singing in the rain. Co to bylo? To bylo taky v plánu. Mami? Mami? Ježíšku? A do prdele. To byl zase nápad, já jsem taková promáčená. Mami, já už musím domů se převlíct. Nastane mi močák. No tak když už je ten sníh, tak bychom si mohli udělat sněholáka, ne? Nebo taky ne, no. Ne, já už nehraju, to je fakt debilita tohle. Maria, to jsem si ani nezasloužila. Děkuji Ježíšku, to jsem musela být fakt hodná. Tenhle je ode mě. Jak od tebe? Co? Ježíšek. Teda, dělám si srandu od Ježíška, jasně. Já beru. Mám se Ježíšek asi splet. Ty podej to lišce. Děkuju, ten je hezký. Jo, děkuju Ježíšku. Jo, tak to bude to modrý tričko, jak jsem si vybírala asi. Tohle je vše pro dnešní video, já doufám, že se vám líbilo. Pokud ano, určitě dejte like, ať vím. A do komentářů mi napište, kterou situaci vás nejvíc vystihuje, nebo která se vám nejvíc stává. No nezapomeňte dát odběr, pokud ho ještě nemáte. No a já vám přeju krásné svátky a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa. To je nejhorší natáčení. Takovou trefu jsem fakt nečekala.